Tak jo, tak já se ještě jednou představím, já jsem Zasmitka, možná mě znáte pod přezdívkou Panda, pod kterou vstupuji na fóru. A budu vám povídat něco málo o doplňkách pro Nende Framework. Teďko nedávno, asi jste to zaznamenali, vyšla celkem majoritní verze Nende, Nende 2. Obrovský boom, že jo, je to super, spousta nových změn, ale jak si tam došlo k takovému drobnému záseku a to, že doplňky na to nejsou připravený. Prostě je tam furt na... Já přeskočím. Tohle je screenshot současných Nende add-ons. Jo? Tohle je to, co vidí uživatel. Je tam spousta doplňků rozdělených do spousty kategorií. Je to víceméně přehledný tím, jak je to rozdělení do kategorií, ale ta stránka je poměrně dlouhá. A tím, jak se vydalo Nende 2.0, tak je tu spousta doplňků, který na to nejsem připravený. Který prostě nejsou kompatibilní, musí se dělat změny a tak podobně. A jen tak takovej dotaz, viděli jste, že nedávno tam dolů přibyl komentář? Já jsem to třeba nezaregistroval. To jsem jí kontroloval celkem často. Tak, teď, když se posuneme dál, tak každý vlastně ten doplněk, tak ten vypadá jinak. Máme tu některé doplňky, které jsou pečlivě vedený, je tu hezká dokumentace, odkazy na zdrojové kódy, na API dokumentaci, všechno možný. A Composer. Jo, dobře, je tam odkaz na Composer. Ten jde doplněk jde s dobou. Tak, tohle je další doplněk. Ten zase tak pěkně vedený není. Je tu nějaký základní informace, ale člověk se v tom nějakým způsobem vyzná. A pak je tu další doplněk. A to je jenom v podstatě zdrojový kód, protože víc nepotřebuje. Teďkon, jak jsem tím procházel, tak ne, jestli jste si všimli, ale u všech těch doplňků chyběla jedna celkem zásadní věc. Napadne nikoho jaká? Přesně tak, není tam pro jakou verzi Nende, ty doplňky nejsou. Je to verze balíčku. To je verze balíčku, to je verze těho doplňku. Ne, pro jakou verzi Nende to je. Což je takový docela zásadní problém, bych řekl. S tím, jak vyšlo Nende 2.0, tak některé doplňky jsou starý, nejsou kompatibilní, musí se tam přepisovat třeba namespaces a tak podobně. Takže si myslím, že by bylo potřeba ty balíčky, no, ty doplňky nějakým způsobem sjednotit. Nějakým způsobem navrhnout čablonu. Teďko je to v podstatě jenom nějaká wiki stránka, kterou si nakopíruje autor toho doplňku šablonu, tu vyplní, co se mu nehodí, to smaže, co se mu hodí, tak to tam přidá naopak, ale určitě to není ideální, to asi každý cítíte. Takže otázka zní, jestli to nejde jinak. A k tomu, abychom si na ní odpověděli, tak se nejdřív podíváme, jak to dělají ostatní. Jak to dělají jiné projekty. Tak, já začnu projektem celkem velkým, a to je Drupal. Drupal, když se podíváte na jeho horní menu, tak tam má rovnou Download and Extend, což naznačuje, že asi ten na ty moduly bude klást docela důraz. Sice to není žádný framework, jako je Nende, ale je to celkem velký CMS, který má docela dost doplňků, dost modulů a asi se jim docela dost věnovali. Tak se podíváme, jak moc se jim věnovali. Tak, tohle je celá, no, tohle je asi 1/20 té stránky s těma modulama, co na nás vybavne, když tam lezu. Těhle stránek je tam asi milion. Prostě strašný kvantum. Jsou tady vyjmenované ty jednotlivé doplňky, nějaký doplněk Views, Token, nějaký Metauto, to je dost specifický pro ten Drupal. Každý doplněk má nějaký název, nějaký metainformace, nějaký krátký popisek. Je tu screenshot, pokud je to nějaký doplněk vizuální, což u CMS jde čekat. Jsou tu nějaké závislosti, což už naznačuje, že třeba Composer by mohl být hodnej, protože ten řeší závislosti. Ale ty závislosti nebudou u všech doplňků, že jo? Takže je to spíš jenom takový doplněk. Pak tady jsou nějaké tagy, nějaké kategorie, jsou tu odkazy na další informace, odkazy na nějaký issue tracker, na nějaký pull requesty a tak dále. Což je určitě vhodný, že jo? Když máme nějaký větší doplňky, tak se dá očekávat,
že se budou opravovat bugy, že bude možnost nějakým to nějakým způsobem je hlásit, což je na GitHubu, že jo. Že jsou tam nějaký issues, jdu tam házet pull requesty a tak podobně, ale možná by na tom mohl být odkaz přímo z addons. Že si ťuknu a hned vidím a ten doplněk má tady ty a tady ty chyby. Je to taky na fóru, ale to fórum se zase tak často nečte. A když jo, tak když je ten doplněk aktivnější, tak tam je třeba 5 stránek k němu a kde to má všechno procházet, jo. Tak, dál na té stránce, tak pravo nahoře nějaký boxík, nový moduly a nejvíc instalovaný moduly. Tady mě celkem pobavilo, že čtvrtý nejinstalovanější modul do Drupalu se jmenuje Chaos Tool Suite. Což je takový, nevím, jestli to má nějaký skrytý význam. Tak, další celkem hezká věc je tady možnost vyhledávání. V tom vyhledávání můžu si vybrat kategorii, můžu si vybrat kompatibilitu, což je super. Mám několik verzí Drupalu, mám Drupal 6, 7, 8, ten ještě není, ale bude. A tady si rovnou můžu klepnout, jestli je ten doplněk s tou mojí verzí kompatibilní. No pak další samozřejmě vyhledávání a nějaký řazení. A to už je spíš jenom takový doplněk, vzhledem k tomu, že tady těch modulů mají 10 000, tak už je to tam docela podšupat, ne, to je třeba nějaký pokročilejší filtrování by nemuselo být podšupat. Ale určitě filtrování podle verze. Tak. Dál, když si rozkliknu ten doplněk, tak tady na něj vybavne nějaká celkem pěkná stránka, jsou tady nějaký základní informace, rovnou je tu informace o známých chybách, co s tím můžou být spojený, jsou tu odkazy na nějaký doporučený moduly, další, co by se mi mohlo hodit, pokud se zajímám o tohle. Tohle je něco, co by si každý autor samozřejmě musel psát sám, ale možná by bylo dobré to do té šablony nějakým způsobem zakomponovat. Ono by to šlo asi generovat nějakým způsobem automaticky, ale to by bylo... Tak Composer to umí, tak Composer je super. Jo, jsem to přeskočil. Zase napravo je tady to spojení s tím issue trackerem. Jsou tady odkazy rovnou na domovskou stránku, na dokumentaci dole. Můžu se podívat na komity, podívat se, jak je to aktivní, nějaký repository. Takže ta stránka toho doplňku, tak ta je celkem vymakaná, ta má spoustu věcí a tady už je vidět, že opravdu těm doplňkům v tom Drupalu tak byl kladený velký důraz na ně. Tak, další dole je nějaký project information, informace o projektu, to není zase tak důležitý, to by si zase každý autor doplňku psal sám, ale co je taky docela dost hezký, tak je tady download. Ta download sekce je tady hezky rozdělená, jsou tu jednak podle verzi doplňku a druhak podle verze toho Drupalu. Když se podívám, tak tady první číslo je verze Drupalu a druhé číslo je verze toho doplňku. Je to tady rozdělení na branche a můžu si to rovnou stáhnout a případně si přečíst poznámky k vydání. Tohle je poměrně maximalistické řešení. U NT, tak tam by to bylo pravděpodobně aplikovatelné na různý verze NT, jako ve smyslu verze pro PHP 5.3, verze pro PHP 5.2 s prefixama a verze PHP 5.2 bez prefixu. Tak, podíváme se dál. jQuery. Tak, jQuery, rovnou je tam upozornění, že nová plugin site je in development, ve vývoji. Dělej dobře. Když se podívám tady, celá ta stránka s těma pluginama z archivu, tak to je poměrně stručná. Je to tady rozdělený na několik základních kategorií. Když si rozkliknu nějakou kategorii, tady to konkrétně byl nějaký drag and drop, tak tady jsou zase ty informace toho projektu postupně, ale není to moc přehledný, jak tady na to koukám. Tady nějaký balík odkazů, nevím, co kam vede. No, asi nějaký stručný popis toho doplňku by stačil. Umí Composer generovat stručný popis doplňku? Ano. Za mě? Ano. Je to za mě i zapíše všechno? Můžeš tam mít kodičku description, jako jsem tam měl v ukázce. Jo. Takže description, ale nenapíše to za mě. Škoda. Tak, když si rozkliknu ten jeden doplněk, tak tady zase nějaký downloady podle verze, nějaký demonstration, což u toho jQuery asi má smysl.
nějaké hodnocení doplňků a zase spousta tagů, nějaký odkazy, ty jsou asi zbytečný v našem případě. Kompulzu mít taky? No tak, kompulzu je super, to už jsme si ujasnili, ne? Ano. Mně se líbí, kde můžeš se vrátit? Aha. Mně se líbí trial demonstration. Jo, trial demonstration. Rovnou vidím, že to funguje prostě a jak to má fungovat. Jo. To je takový dost specifický, tady by to mělo smysl u vizuálních doplňků. Jo. Samozřejmě. Jo. Trial demonstration jenom, tady mi bylo naznačeno, opakuji otázku. Velkým otcem. Že se líbí trial demonstration, že tam je. Takže to trial demonstration, to by se musel postarat samozřejmě autor toho doplňku a může tam být rovnou odkaz v té šaploně. Je to asi snazší, než vyplňovat nějakou wiki stránku, takže prostě formulář, kam by se zadal ten odkaz. Tak, podíváme se dál. WordPress, ten asi všichni známe. Tak, WordPress, stránka, nevím, na kolik je to tady vidět. Docela hezky. Tak. Zase to má nějaký vyhledávání, ty těch pluginů mají taky docela dost, nějakých 19 000. Vpravo nejvíc populární pluginy, nejnovější pluginy, když jich má 19 000, tak to má smysl. Když nete jich má zatím teď, dejme tomu desítky a stovky, tak to zase takový smysl možná nemá, ale možná do budoucna nad tím zauvažovat. A pak vlevo jsou taky. Nutno podotknout, že ty tagy nejsou úplně moc chytrý. Jo, tak plugin. 14 doplňků, no 15. Tak, když si rozkliknu nějaký ten tag, tak se dostanu na takovýhle pěkný výpis. Zas tak pěkný teda není, je poměrně stručný, možná by mohl být kousek delší. Ale vidím tam nějaký hodnocení, vidím tam název toho doplňku, dejme tomu. Asi jako naše tabulka na nete. Která je teda mimochodem přehlednější než tohle, ale to je jedno. Když se rozkliknu nějaký doplněk, tohle zrovna nebyl doplněk z toho výpisu, tohle je nějaký Jetpack by WordPress, ale to tam není moc vidět na tom screenshotu. Ale ten má nahoře nějakou grafiku, aby to upoutalo, velký čudlík na download, stručný popis, autory. Vpravo je malý boxík, kde jsou informace o té verzi, kterou verzi to potřebuje toho WordPressu, datum updateu, počet downloadů, takový standardní informace. A ještě pěkný jsou ty RSSka na forum rovnou. Když se nějaký doplněk zajímá, tak si přidám RSSko přímo z jeho hlavní stránky. Tak, moc pěkná věc, tady je boxík, kde můžu uživatel hlásit kompatibilitu. Vyberu si, jakou máme verzi WordPressu, vyberu si, jakou máme verzi pluginu a nahlásím, jestli mi to funguje nebo ne. Což si myslím, že je docela využitelný. Když by to fungovalo, tak to bude vypadat takhle. Ten předchozí doplněk neměl dostatek informací, protože skoro stejný počet lidí říkal, že to funguje, jakože to nefunguje. Takže se to nemůže rozhodnout. Tak, když půjdeme dál, tak Kouty z Poetry, dole, jenom jestli jste někdo viděli pluginy do WordPressu, naštěstí existuje i špatná poezie. Tak, jak to řeší Zend Framework? No, jak asi, má to všechno v sobě, 56 mega. Má Zend moduly jsou extra snad. Co prosím? Zend moduly jsou extra snad. A to má ještě víc mega. Je tady někde nějaký odkaz na ní? Není. Že dvojka je furt beta. Tam máš no to jsou, to je dvojka, že? To máš je odkaz. Zend 2.0 beta released. Jo, to je released, ale nedostanu se odtud na module. ZF 2 modules you can use today, get started with. Jo. Viděl jsi to, co to je? Vím, taková světa s modulem. Ne, to je ten, že jo, to je blog post. To je taky ve výrobě. Je to ve výrobě, no, ale teď momentálně nic takového jsem tam prostě jednoduše přístupního nenašel. Tedy když si ťuknete na to Zend modules you can use today, tak je to blog post. Prostě jenom stručný shrnutí toho, co tam je. Takže to není ono. Hodnotím teď jenom jako to, co bylo snadno dostupné.
Samozřejmě ten framework 2, já jsem potom nekoukal, možná něco má, možná ne, ale je to ve výrobě, je to nehotový produkt ještě. Tak, zpátky. Tak. Jak to řeší Symfony? Tam jsem vlastně taky nenašel žádnou sajtu s doplňkama, je tam nějaký marketplace, který se připravuje a on je rozdělený do balíčků. Tady no. Symfony na to má speciální stránku a říká těm svým doplňkům bundle a má na to nějaký komunitní web. Jo, tak Symfony prý má komunitní web, nějakou stránku speciální, ale já jsem ji tady nenašel, pokud vím. Není tu žádný odkaz přímo z toho hlavního webu. Tak, koukneme, zkusíme. Já tak, Symfony Bundles. Nějaká stránka vyhledávání. Když na to vlezu, tak... Jo, tak to nejsou asi zrovna Bundles pro Symfony. To je nějaký KMP Bundles. Ne, to je pro Symfony. To je pro Symfony, jo. Symfony nejde akorát, jak mi říkají. Jo, no jasně. Ale každopádně, když na to kouknu, tak tady nevidím žádný kategorie. Vidím to číslo vlevo, vůbec netuším. Tak zkusíme rozkliknout, schválně, podíváme. Velmi užitečná věc, ID databáze. Score. Já máš právo informaci, že je to score. Score? Jo, tady už vidím, že je to score. Jak je to doporučení? Tak hodnocení doplňku se ještě dostanu. A jo, oni to tady mají rozdělení teda ve score, ale... Založený na GitHubu, jako je Pacardis. Jo, mají to založený teda na GitHubu, ale když na to kouknu, tak tady nevidím žádný kategorie, nevyznám se v tom moc, jako můžu si tady proklikat ty stránky, ale vzhledem k tomu, že jich je tam 1109, tak asi celkem bude dlouho trvat, než tam najdu něco, co bude pro mě relevantní. Pokud bych teda Symfony dělal, což já nedělám, tak se v tom asi vyznám víc. Ale teď pro mě jako pozorovatele, tak to není úplně moc dobrý. Nevím tomu, kdybych se teď rozhodnul začít se Symfony a kouknu se, co pro ně je dostupný, tak nenajdu tuhle stránku. Asi. Z toho hlavního webu, protože je to jenom komunitní. Tak, zpátky. Tak. Půjdeme dál, JFramework. Tak tady už je to řešený celkem dobře. Jsou tady nějaké kategorie, můžu si to řadit podle data, podle hodnocení, podle komentářů. Tagy, už se tady nevyskytuje, tak plugin, takže celkem pokrok. A ty jednotlivé doplňky, tak tady jsou v takových pěkných čtverečcích. U každého hned vidím score jeho, kolik tam je komentářů a autora, kdy byl naposledy aktualizovaný. Tak dále. Tak, když se zrovna podívám na ten grid view, který mě docela zajímal, tak tady vidím nějaký stručný popis, nějaký usage, rovnou, když se podívám doprava, tak tady je zastrachaný odkaz na stažení, je tam nějaký odkaz see all, což naznačuje, že tam asi bude víc verzí, a stručný shrnutí zase těch základních informací, licence, kolik to má hlasů, do jaké je to kategorie, taky a tak podobně, to je celkem standardní. Vpravo nahoře je zastrachaný hlasování o to, no, to je ten rating, hodnocení toho doplňku. A tady ta obsahová část, tak já jsem to neskoumal, ale vypadá to, že tohle to bude zase nějaký systém wiki stránek. Což není špatně, ale je nutný tam mít předem nějakou šablonu. Tady oni to mají vytažený do toho ty základní informace vytažený do toho pravýho sloupečku. Což Nete momentálně nemá. A možná by to chtělo ty základní informace. Tak. Když jsem se zkusil zaregistrovat a založit, podívat se, jak tam probíhá to zakládání nového doplňku, tak to mě vybaflo. No. Takže vám neukážu, jak vypadá tam zakládání doplňku. Tak, peer, to je trošku z jiného soudku. Je to přímo repozitář doplňků a podle toho to vypadá. Jsou tu celkem přehledně udělané kategorie. V kategorii je náznak pár doplňků, které tam jsou k dispozici. Je tam celkový počet doplňků. A vpravo nahoře filtrace podle verze PHP. Což je dobrý. Tak,
když si rozkliknu nějakou tu kategorii, tak tady mám celkem přehlednej výpis těch jednotlivých doplňků, které jsou v té kategorii. Mám tu stav, verzi, v jaký se to nachází. Vidím tady, že nějaké doplňky jsou beta, alfa, stable verzi, kdy to bylo vydané. Mám rovnou odkaz na otevřený bugy. Vidím třeba, že code sniffer má otevřených 31. Tak se na ten code sniffer podíváme. Je tu celkem standardní stránka s těmi doplňkama. Já to už odskočím dál. Zase nějaký sumář z toho issue trackeru, nějaký description, kdo ho udržuje, závislosti dole, ty by mohly být generovaný z pekážisty, no, z kompozéru, z kompozéru JSONu. A jinak je to celkem standardní takový. Ale tady, co se mi nejvíc líbí, tak je ten přehled z těch kategorií, ten je to celkem přehledný a můžu rychle najít to, co hledám. Tak. Tak teda teďko nějaký shrnutí. Co vlastně v současném systému změnit? Tak, podle mě by prospělo nějakým způsobem přehlednější rozdělení do těch kategorií. Teďko ta stránka, jak jsme viděli, tak je poměrně dlouhá a jak budou ty doplňky postupně přibývat, tak se ten stav bude zhoršovat, bude další a další, nepřehlednější a nepřehlednější. Tak, myslím si, že s tou kategorizací souvisí tagy, ale máme tady napsaný s otazníkem, protože si nejsem úplně jistý, jestli ty tagy jsou potřeba. Co myslíte vy? Jsou tagy potřeba u doplňků? Tamhle vidím kývání. Může to sloužit i tak jako kategorie. A potom tam mít jeden velký tag cloud na to rozdělení podle těch kategorií. Ano? Já úplně vynechal tu kategorizaci, ale spíš se soustředil na ty tagy, protože ten plugin prostě může být nějaký tři různý záležitosti, ke kterým se vztahuje. A nemusí to mít jednu specifickou kategorii. A nebo by pro něj byla jenom speciální kategorie, kde by byl jenom tenhle ten doplněk, a to si myslím, že asi chyba, že to je jakoby moc specifický. Tak, tady názor zaměřit se jenom na ty tagy, protože doplněk může patřit do víc tagů. Nevím, to je otázka na diskuzi. Já osobně si spíš myslím, že ty taky by měly být spíš doplněn. Stejně jako jQuery UI, třeba, že to používá takový jako taky a hlavní kategorie. Víc jakoby... Ono potom, když tam bude spousta těch tagů, tak se nám to strašně moc rozčiští. To jste viděli vlastně na tom jQuery na té sajtě, že tam ty tagy jenom k tomu jednou doplňku byly na 4 řádky. Takže já bych ty tagy bral tak nějak s rezervou, spíš bych se soustředil na to rozdělení do těch kategorií, protože ten doplněk stejně patří do nějakých z těch hlavních kategorií. Když dáme ty kategorie dostatečně volný, tak máme vizuální komponenty, nevizuální komponenty. A k tomu může být otagovaný, jasně. Ale spíš bych to členil podle těch kategorií. Pak jako by ty drobnosti, teda jako by mít nějakých, já nevím, 10 základních kategorií a ty už to diverzifikovat podle těch tagů potom. Jo, přesně tak. Takže mít základní kategorie a diverzifikovat to podle tagů. Tady, no, dotaz. Já jsem chtěl říct, že s těma tagama to taky záleží na tom, jestli nadále bude možný komukoliv zasahovat do toho pluginu, do toho addonu a ty taky třeba upravovat někým jiným. Pokud zjistím, že těch tagů je tam 40, tak stojí za to upravit a jestli to bude moc dělat dokoliv. Tak, pokud to bude moc dělat kdokoliv, tak jestli bude moc upravovat taky. Já mám také pocit, že teď nemůže kdokoliv zasahovat do cizích doplňků. Nemůže. Teďkon. To je zase... Moderátoři můžou, ale nikdo ostatní ne. Můžou jenom do stránek, i to žili oni sami. To je potom zase, ještě se k tomu dostanu, jak vlastně řešit ty modifikace a tak. Ona pak v tom případě se možná naskýtá otázka, jestli by neměly být i nejenom ty kategorizované kategorie, ale jakoby ty tagy nějakým způsobem, protože každý může jednu věc popsat jinýma věcma, jo? Takže trošku unifikovat i ty tagy. Jo, takže unifikace tagů, to je bylo taky docela důležitý. Určitě bych uživatelé při zakládání doplňku tlačil k tomu, aby se snažil vybírat si z už existujících tagů. Jo, takže prostě nějaký našeptávač nebo nabízet relevantní tagy, když začnu psát jeden, tak se podívat na tagy doplňcích stejné kategorie a zkusit moje nabídnout jako první. To si myslím, že by asi šlo, nebo by to zase tak náročný a bylo by to asi řešení. Tak. Jo, tady
že to taky nesmí dopadnout takhle, že tam bude tak plugin. Důležitý podle mě je mít nějakou pevnou strukturu toho doplňku, aby ten doplněk vypadal každý stejně a aby ten uživatel, ten zakladatel toho doplňku už pouze vyplňoval nějaký formulář, co se tam prostě naskytne, aby z toho mohla vylíst nějaká pěkná stránka, jako v případě toho Drupalu, kde byly, myslím, všechny informace, co počuji vědět o tom doplňku, včetně toho třeba issue trackeru, těch možných chyb a tak. Tak, určitě filtrování podle verze NT, to si myslím, že do budoucna bude dost důležitý, když teď máme zamíchané ty doplňky, a to buď teda formou, jako to dělají tady, nějaký odkazy, nebo nějaký to rolo, nějaký ten select list, to je asi jedno, jak se to udělá. Hlavně, aby to tam bylo. Tak, zase další nápad, hodnocení doplňků, jak by mělo vypadat. Buď to můžeme mít teda hvězdičky, jako třeba u toho impresu, nebo můžeme mít tady plus one, minus one. Prostě doporučit, přiřadit nějaký skóre. To je zase asi námět na diskuzi. Možná bych místo hodnocení udělal něco jako popularita, tak kdo všechno ten doplněk používá a ty nejčastěji používaný webby na vrchu. Zobrazený. Případně teda, jak se to užíváte, se vidí. Tak. Dál. Určitě propojení se ShoeTracker a Code Repository. Když máme GitHub, který je v podstatě de facto standard, tak proč to nevyužít? Ten má nějaký apíčko, z toho může natáhat informace. Proč by to bylo vhodný? S tím souvisí snadná správa verzí. Když budu mít v GitHubu taky, když tam budu mít nějaký branche, tak z toho můžu vytáhnout nějaké informace o těch verzích. Tady takhle by to mohlo vypadat. Zase zpátky se vrátíme. Závislosti doplňku a forkování. GitHub umožňuje forkovat, proč to neskusit i u doplňku. Nějakým způsobem zachytit tady ty vztahy mezi nimi, nějaké závislosti. Když někdo ten doplňek bude dál upravovat, tak si prostě nějakým způsobem označí, tohle je varianta tohoto doplňku, tak aby to ten uživatel neviděl. A závislosti Composer JSON. Na čem vlastně závisí. A takový nápad s tím kompozérem, tak ten packagist umí automaticky vygenerovat ten balíček. To je bylo fajn i v našem případě. Takže potom ten proces vytvoření toho doplňku by vypadal takhle. Zadám název, vyberu kategorii, zadám mu URL mojí repozitory a mám hotovo. Pokud tam bude nějaký kompozér JSON nebo nějaký další soubor s metadatama, ano, přesně takhle to chodí, tak by to bylo hodný použít. Nějak takhle. Tak, ale ne každý používá veřejně přístupné repozitáře. A možná někdo se rozhodne hostovat si to u sebe, někdo nebude chtít používat GIP, bude používat nějaký SVN hosting, něco takového, takže musí tam být možnost vytvořit ten doplněk ručně. Prostě musí. Nahraju tam zip a vyplně si dlouhatánský formulář, přidám si hromadu práce a mám doplněk taky. Tak, s tím automatickým generováním souvisí nutnost, aby repozitář obsahoval ty metadata a použít Composer JSON. Ano, ne, co myslíte? Viděli jste tu skvělou přednášku. Všel jste se, kdo? Ano, dostaně si, že to bylo dobrý. Ruce, rychle. Tak. Nějaký ruce nahoře byly, takže asi by se to zdálo jako vhodný nápad. Já mám málo času. Jo, potom. Tak, uvaha, jestli použít ten kompozér. Asi jo, asi by to bylo vhodný. Otázka, co s CSS-kama a JavaScriptem. To je taky součást často toho doplňku, takže by tam možná musela být nete nějaká postavka, aby byla schopná s tím pracovat. Což je otázka, jestli to tam patří, ale tohleto téma, tak to bychom si nechali do těch bloků těch diskuzí. Tak, musím si malinko dál. Byla by tam nutná nějaká integrace s forem, ale současně by bylo fajn, kdyby realizace byla spíš součástí komunity, aby tady otec se mohl věnovat vývoji nete a nebyl zatěžován vývojem nějakého hloupého webu. A prostě, aby nejtěžší práce, která na ní bude delegována, by byla toto. Případně, vzhledem k tomu, že je to běh na dlouhou trať, tak toto.
to je spíš jenom takový námět, jestli by bylo možné to takhle realizovat nebo ne. To záleží na Davidovi, jestli by něco taky umožnil nebo ne. To je se poskytnout nějaký způsob, jak to tak vlastně fórem a tak dále. Tak, to je ode mě všechno. Já vám děkuju za pozornost a na tohle téma se můžeme dál pobavit, jako Open Spaces nebo World Café, nevím, co přesně je plánovaný, že bude. Tak ještě jednou díky za pozornost a ahoj.